Pátou knihu Bez frází s titulním příběhem Romana Červenky kupujte na obchod.bezfrází.cz. Vítám vás u dalšího dílu Bez frází plus. Naším dnešním hostem je Karel Vejmelka, dvojnásobný vítěz extraligy s Kometou Brno a bronzový z mistrovství světa v roce 2022. V současnosti působí v týmu Arizona Coyotes. Karlův příběh si můžete přečíst na webu Bez frází pod názvem Něco pro to udělat. Karle, ahoj. Ahoj a děkuji za pozvání. S velkou radostí. Karle, kde se teď vůbec nacházíš? Díky, že jsi udělal v tom vašem programu takhle na nás čas. Ty jsi na západě Ameriky. Jo, teď mám vlastně 4denní trip v Seattlu, paradoxně, že neletíme nikam dál, ale máme vlastně 2 zápasy po sobě v jednom městě takhle a mezi tím jsou ještě 2 dny volna, takže jsme 4 dny v kuse vlastně na takovým menším tripu, ale jsme tady teď na hotelu, dneska máme volnější program, vlastně volný den. Takže včera jsme tady hráli a ve čtvrtek hrajeme znovu, takže je fajn, že nemusíme nikam přelítat, ale je to trošku zvláštní, že máme vlastně 2 zápasy po sobě se stejným soupeřem. Ale to je docela výjimečný, vy nejenom, že máte 2 zápasy s jedným soupeřem v Seattlu, ale vy dokonce pak, až se vrátíte domů, tak je máte po třetí. Je to tak, no, vychází to vlastně, že 3 zápasy hrajeme se Seattlem v 7 dnech, takže je to takový trošku playoff mod, ale zase si můžeme vyzkoušet, jaký to je, a takhle na závěr sezóny je to takový zpestření, ale ještě jsem to nezažil. No, je to rozhodně speciální trip. Když takhle vyjíždíte, máte volný den, co vlastně jako chceš dělat? Odpočíváš nebo dáváš si individuální trénink, nebo naopak chceš třeba vidět něco s parťákama z týmu z města? No, spíš je to ta druhá varianta, kdy se snažíme trošku o to hokej vypnout, a když je takhle volný den, tak vždycky se s pár klukama domluvíme, jdeme třeba na oběd někam nebo na kafičko si sednout, poznat trošku město z té jiné stránky, než jenom z té hokejové, takže je fajn, když takhle máme vždycky někde volno a čas trošku to město poznat. Seattle je krásné město, je to u vody, je to vlastně velký přístav, takže je tady rozhodně něco vidět a patří to určitě k těm hezčím městům na to poznávání. Jo, ještě když jsme teda u tohohle, tak když jsi měl možnost cestovat, tak kde se ti líbilo nejvíc? To je docela těžká otázka, no, protože těch měst už jsem tady pár viděl, ale tak samozřejmě ty ikonické města, jako je New York, LA, tak mají vždycky něco do sebe, ale musím říct, že se mi třeba hodně líbil i Vancouver skrz tu přírodu, a je to podobný styl jak třeba tady Seattle, takže mám radši ty města, kde se můžu podívat do přírody, a samozřejmě je fajn vidět i ty centra, ty mrakodrapy a všechny ty známé budovy, ale kolikrát mám radši někam vypadnout do přírody ven a poznat tu krajinu spíš než to město. Tak která NHL destinace má nejhezčí přírodu z toho, co si mohl vidět? No, asi zmíním ten Vancouver. Tam je ta příroda úplně zase jiná než třeba v Arizoně, takže mám to s čím srovnávat a asi zmíním ten Vancouver. To teda říkají všichni. Já jsem tam v životě nebyl, ale nejenom hokejisti, a mám chuť to teda navštívit, protože to o tom všichni básní, ať už město, okolí a tak dále, oceán, hory, takže rozhodně asi jedna z destinací, která stojí za to navštívit. Pojďme k hokeji. Víš, co mě zajímá? Letos, když se člověk koukne na český golmany, který zasáhli do NHL v letošním ročníku 2022-2023, tak je vás 8. Což je hezký číslo. Z těch 32 organizací, které v NHL působí, můžeme vlastně říct, že každá čtvrtá organizace má českýho golmana. Z toho
vlastně 7 vás je stabilními členy těch organizací, 301, 4 dvojky, pokud to člověk může takhle uchopit. Čím si myslíš, že to je? Tak je to jenom obraz výborné práce České brankářské školy, všech trenérů a samozřejmě pak jednotlivě těch kluků, kteří na sobě dál pracují a neuspokojí se jenom tím, že se dostali do NHL, ale snaží se prostě pracovat dál tak, aby měli tu stabilní pozici v tom týmu, což je paradoxně pak to nejtěžší, že jo? Každý se sice může nahoru nějakým způsobem dostat, ale musí potom potvrzovat tu výkonnost, že na to má a na jeho místo čekají další 4 kluci, kteří čekají na nějakou jeho chybu a v tomhle je to podle mě to nejtěžší, ale je to jenom zase ten obraz toho, jak se s těma golmanama pracuje v mládeži a rozhodně to má velký vliv na to, jak ta jejich kariéra se pak ubírá dál. Opravdu je to tak, že je ta česká brankářská škola, protože v poslední době se tam a zpátky zleva doprava nahoru a dolů právě rozebírá celková systémovost českého hokeje. Tak je to tak, že ten systém vychovává takhle dobře ty golmany, nebo je to něco jiného? Tak já bych to nechtěl úplně nějak konkrétně hodnotit, ale myslím si, že ty výsledky těch kluků nebo nás všech tady, takže mluví za vše, že to prostě není náhoda, ale něco u nás děláme dobře a evidentně to brankářské řemeslo to jenom dokazuje, takže je to super, že máme takovou reklamu vlastně brankářské školy tady a samozřejmě teďka pár let byly takový hluchý léta nebo sezóny, kdy těch golmanů za stolik nebylo, ale teď to přibývá a myslím si, že je to skvělá vizitka toho českého hokeje. Já teďko nejsem úplně dobrý historik, ale to je možná poprvé, co historicky v jedné sezóně zasáhlo 8 golmanů. No já teda to taky přesně nevím, ale myslím si, že jsem někdy četl, že tolik brankářů, co je letos v lize, ještě nebylo. Když se vrátíme k tobě a půjdeme teda k tomu, že říkáš, že dobrá česká škola brankářská, tak co tobě naučilo? No, tak naučila mě spoustu věcí, tak především samozřejmě nějakou zodpovědnost být prostě prospěšný tomu týmu, pomoct tomu týmu nějakým způsobem nebo dát mu vždycky šanci na vítězství, ale myslím si, že to hodně potom ovlivňuje i ta lidská stránka, samozřejmě každý trenér má na každýho jiný vliv a strašně záleží na lidech. Člověk, koho pozná, tak ho nějakým způsobem vždycky ovlivní a je potřeba si z každého vzít něco a potom tu skládačku tak nějak poskládat, aby vlastně toho, co nejvíc v té kariéře využil. Takže samozřejmě jedna věc je co se člověk může naučit od toho trenéra, ale pak mu musí ukázat i trošku tu lidskou stránku, jak v tom hokejovém prostředí se pohybovat. Samozřejmě golman je specifická pozice v týmu, takže musí být tak trochu splachovací, když to řeknu, a nebrat si ty věci až tak vážně, protože samozřejmě, když se zápas nepovede, tak někteří ty kluci, spoluhráči, tomu golmanovi to taky dokážou dát sežrat, takže je potřeba se od toho trošku odprostit a tyhle situace neřešit až tak moc detailně a spíš se dívat dopředu, než se soustředit na to, co bylo. Já od tohohle tématu neuteču, nicméně mě teďko velmi zajímá na základě toho, co jsi povídal. Kdo ze spoluhráčů, ať už to bylo u nás na klubový úrovni, reprezentační nebo v zahraničí, doved projevit největší nespokojenost tvým osobním výkonem? Tak těžko se řekne asi takhle konkrétní jméno, ale tak zažil jsem spoustu let v Kometě a můžu porovnávat vlastně s tou evropskou soutěží trošku už teď, takže
vždycky samozřejmě ten největší tlak je ať co se týče spoluhráčů, od těch starších hráčů nebo od asistentů po kapitána, takže tam samozřejmě je to cítit vždycky, nebo u těch mladších hráčů ti ten tlak vnímají trošku víc než ti starší hráči. A je potřeba samozřejmě najít nějakou společnou řeč a vysvětlit si ty situace, když se něco nepovede, tak od toho jsou potom ty meetingy a kluci se vždycky baví mezi sebou, co bylo špatně nebo nebylo, co udělat jinak prostě a nemůžu říct, že by byl vyloženě někdo, kdo by si nad tím tak nějak honil ego, ale prostě vždycky je samozřejmě potřeba najít ten kompromis a ty chyby samozřejmě potom už v dalších zápasech nedělat, takže je to samozřejmě v každém týmu trošku jiný, ale musím říct, že třeba tady v Arizoně není nikdo, kdo by vyloženě mě třeba každý zápas něco vyčítal, takže je to vždycky o tom, ale se o těch chybách pobavit a tak nějak se z nich poučit. Dobře, ať nechodíme kolem horký kaše. Karle, kdo tě v dosavadní kariéře nejvíc zatím vyfénoval? Taky těžký říct, ale... Určitě si to pamatuješ. úplně konkrétní nějakou situaci teďka asi nevybavím, ale kdybych měl říct jedno konkrétní jméno, tak určitě je to Martin Zaťovič, který nejenom mě, ale dokázal naložit komukoliv v kabině, takže vždycky to ale myslel v dobrým a spíš to bylo pro pobavení kabiny, takže kdybych měl říct konkrétní jméno, tak řeknu určitě jeho, protože vždycky si rád vzpomenu na to, co říkal a jaký hlášky měl, takže rozhodně on byl ten bavič, který si dokázal tady v těch situacích s tím nejlíp poradit a dokázal hezky naložit, no, vždycky. Byl to tenhle ten emoční typ a používal k tomu nějaký gesta hokejky, lítaly věci v kabině? Takže by byl úplně až takhle emotivní, to samozřejmě taky, ale minimálně. Ale vždycky dokázal prostě to, co chtěl, tak vyjádřit nějakým proslovem a vždycky toho namluvil hodně, takže rád na to vzpomínám, protože zatím jsem nikoho podobného nepotkal, no, ve své kariéře. Třeba ty kluci v Arizoně nejsou tak emočně výrazný, nebo snaží se všichni si ty emoce udržet tak, aby jim to nebralo energii? Jo, myslím si, že to je velká součást toho hokeje tady, že samozřejmě ty emoce jsou v každém zápase, ale je to pak o tom, jak moc se člověk dokáže ovládat a spoustu trenérů, tak nějaký emoční výlevy nemá rádo, takže každý z hráčů se to snaží nějakým způsobem krotit. Samozřejmě někdy to někomu ujede, ale to je většinou už v nějakých vypjatých situacích a taky to k tomu hokej patří, takže bez toho, bez těch emocí to nejde a konec konců fanoušci to taky mají rádi, takže někdy se stane, že i tady jsou ty emoce, že přetečou, ale musím říct, že v tomhle je třeba to porovnání s Českou ligou nebo obecně s evropským hokejem to trošku jiný, že tady samozřejmě, když už k něčemu dojde, tak je to nějaká bitka, ale že by na sebe nějak hráči pořvávali nebo si vyměňovali nějaký názory, tak není to až tak běžný, bych řekl. Ty v mladším věku, jak popisuješ ve svém příběhu, jsi měl s emocema taky problém. A pomohla ti tam jedna věc, když jsi vlastně hrál v dorosteneckém věku za Pardubice, tak trenér golmanů, pan Lancman, tě přivedl ke knížce Na cestě k vítězství od Terryho Orlika, která ti velmi pomáhala a pomáhá ti dodnes. Mě tam zajímá jedna věc. Tam doslova píšeš, když budu citovat, měl jsem jasno, do jaké fáze se potřebuju dostat. Jen jsem nevěděl, jak na to. Tak do jaké fáze jsi se chtěl dostat a jak ses tam teda dostal?
No tak souviselo to s těma emocema. Já jsem dřív si všechno tak nějak víc bral, přemýšlel jsem nad tím, proč jsem dostal nějaký gól, nebo proč jsem udělal v téhle situaci tenhle pohyb a vím, že jsem ho měl udělat jinak, ale samozřejmě potom to člověk vidí až zpětně z nějakých třeba videí nebo rozborů, takže spíš jsem pracoval na tom, abych nad těma věcma tolik nepřemýšlel, byl tak trochu víc nad věcí. Je lepší samozřejmě ty chyby nějakým způsobem probrat, ale nezaobírat se tím nějak moc a pracoval jsem na tom, abych se díval spíš do budoucna a viděl ty pozitivní věci, než přemýšlel nad těma negativníma, takže to bylo spíš se naučit jako víc myslet pozitivně než negativně a to si myslím, že i ta knížka mě s tím nějakým způsobem pomohla, ale samozřejmě tohle bych na dlouhou tráť a člověk se to musí podle mě učit celý život. Jaký konkrétní jako kroky tobě nebo cvičení pomohly, protože tenhle podcast určitě poslouchají sportovci, poslouchají to třeba kluci nebo děvčata, který jsou v tým věku s takovýma snama, tak můžeš je inspirovat tou tvojí cestou? Co konkrétně ty si udělal pro to, aby si se takhle sklidnil, aby si byl třeba pozitivní, optimistický? Tak musím zase zmínit tu knížku, která víceméně mě tak nějak nasměrovala. Nemusel jsem třeba hledat nějakého sportovního psychologa nebo nějakého mentálního kouče. I když samozřejmě jsem taky to v hlavě měl, že bych šel touhle cestou, ale potom, co jsem si nepřečetl tuhle knížku a potom jsem navázal i dalšíma na tohle téma, tak mě to začalo bavit a zajímal jsem se víc. I třeba jsem se inspiroval dalšíma sportovníma příběhama, takže zjistil jsem potom postupně, že tady s tím bojuje spousta sportovců a aby se dívali na tu svoji kariéru, na ten průběh kariéry, na jednotlivý ty výkony pozitivně, tak jsou taky proto určitý metody a samozřejmě člověk se musí naučit trošku pracovat s tou hlavou, s těma myšlenkama a tak, aby dokázal si udržet tu pozitivní náladu, i když se mu všechno nedaří. Jaký teda konkrétní metody pomohly tobě? Tak jsou to nějaké metody vizualizací, kdy před výkonem člověk dokáže jakoby ty jednotlivé situace nějakým způsobem přehrávat v hlavě. Je to, nechci říct, úplně nějaká metoda jako vizualizace nebo nějaký meditace, to vůbec ne, ale spíš je to o tom, že každý z nás nějakým způsobem přemýšlí o tom, co bude chtít dělat v tom výkonu svým při tom zápase nebo i třeba při tréninku a všechny tady ty procesy jakoby se potom projevují v tom hlavním výkonu, v tom zápase, takže pokud člověk je dobře nastavený na ten trénink, je zvyklý dělat všechno naplno, nevypustit žádný pohyb, tak potom se mu to přenáší i do toho zápasu a je to pro něj o dost snazší. A je to jen o tom přemýšlet nad těma pozitivníma věcma a i když se stane nějaká chyba nebo prostě něco, co toho člověka to negativně ovlivní, tak musí si samozřejmě z toho něco vzít, ale nebabrat se v tom moc. Jak jsi vizualizoval v prosinci před zápasem s Bostonem Bruins, který je letos dominantní, vlastně má po 77 zápasech, protože natáčíme 4. dubna tady v Čechách večer, vy máte popolední na západě Ameriky, mají 125 bodů, mají 5 zápasů na to, aby vlastně překonali ten rekord Montreal Canadiens ze sezóny 76-77 a vlastně vy s nima máte, přestože to není úplně úspěšná sezona z těch 32 organizací, jste na 27. místě a máte skoro polovinu bodů toho, co má Boston Bruins, tak vy s nima letos máte bilanci 1-1 a v prosinci jste je porazili 4-3, tak
Pamatuješ si na to, co před takovýmhle zápasem proti tvým kolegům z českého národního týmu v čele s Davidem Pastrňákem si vizualizoval? No tak tady na takovýhle zápas člověk není až tak, nebo není pro ně tak těžký se úplně na to nějakým způsobem motivovat, protože velkou roli hraje to, jak moc kvalitní tým ten Boston má, potom samozřejmě je tam spoustu českých kluků, který znám, takže už jenom tohle jsou dva hlavní důvody, proč se na ten zápas dokážu dobře namotivovat a je to pro mě prostě velká výzva to potom jim znepříjemnit a samozřejmě chceme taky vyhrávat každý zápas, když ty výsledky nejsou ideální, ale tu sezónu máme celkově úspěšnější než minulou. Ta loňská, takže spoustu týmů jsme potrápili a nejen Boston, takže je to prostě výzva, bereme to tak, že můžeme porazit kohokoliv, neohlížíme se na to, že máme prostě slabší tým, to samozřejmě všichni ví, je tady spoustu mladých kluků, obzvlášť teďka po těch tradech se to hodně ještě omladilo ten tým a nemáme moc zkušeností zatím, takže i přesto ty výsledky ale byly relativně dobrý a obzvlášť proti takovým týmům je ta motivace pro nás větší a pro mě osobně samozřejmě taky, když vím, že prostě jsme schopni porazit kohokoliv, tak se snažím vybičovat a prostě ty šance našeho týmu na to vítězství nějakým způsobem zvyšovat svým výkonem. Když se vrátím ještě k tomuhle zápasu, kde jste vyhráli právě nad Medvědama z Bosnu, tak tam tě takovou klasickou ranou právě propál David Pastrňák z toho one timeru, kdy tě zalehli před bránou, hodně práce tam odvedli jeho spoluhráči. Co se dá vlastně dělat, když já koukám do dnešního hokej, tak dneska vlastně z těch přesilovek padá spousta gólů a právě je to potom one timeru, kdy to jde rychle z jedné strany na druhou a pak to letí do brány. Jak se na tohle připravit vůbec? Jak tomuhle čelit v tomhle moderním hokeji dneska? Tak je to o tom, jak dobře dokážu v té bráně číst hru. Samozřejmě ty týmy proti nám mají obzvlášť třeba ty přesilovky nějakým způsobem natrénovaný jako každý tým. A ty kombinace se opakují. Vždycky mají nějaký vzorec daný. A při těch situacích ho většinou dodržují, takže je to jenom o tom si trošku toho ten tým nastudovat. Máme spoustu videí před tím zápasem, takže na to se dá docela dobře připravit a potom už v tom zápase je to o nějaký koncentraci a vnímání ty hry, čtení trošku dopředu a samozřejmě, když jim ta kombinace vyjde, jako to vyšlo Bostonu, tak se to těžko dá bránit nějak, protože mají skvělý hráče na to, aby to udělali i stokrát po sobě, takže je to samozřejmě v tomhle trošku loterie, ale snažíme se na každého soupeře připravovat, takže sledujeme a máme velký rozbor do těch jejich formací a co kdo dělá z těch hráčů, takže spoustu času prostě trávíme na videu a ty rozbory jsou hodně detailní a je to velká součást už toho hokeje. No. Z druhé strany, když se člověk baví s klukama z téhle úrovně, tak pokud vy nejste nějak zastíněný a vidíte ten puk, tak oni právě tvrdí, že tým golmanům jako si ty, tak je dneska velmi obtížný dát normální gol. Ne, nemožno samozřejmě, ale že je to velmi obtížný v té normální situaci, že vy velmi dobře čtete dopředu a máte právě k dispozici všechny statistiky a čtení, vlastně ten body language při té střelbě, že to je velmi náročný. Tak to samozřejmě souvisí s tím čtením hry, dneska ti golmani mají většinou přes 190 cm všichni a dokážou to své tělo dobře využívat, takže tu bránu ucpou a pokud ten
screen, jak se tomu říká, dneska před tou bránou není, tak samozřejmě pro ty hráče je to těžký, ale stejně tak pro nás, protože tak, jak máme video my, tak ti hráči mají videa golmanu, jo, takže ono se to zase ty misky vah trošku vyvažují tím, že dneska ti hráči se dívají na veškerý záznamy z předchozích zápasů, že kam ten golman konkrétní dostal gól. Takže je to zajímavé to sledovat, ale jsou obě strany na tom dost podobně. No, záleží jenom, jak dobře si jedna nebo druhá strana ten tým celkově dokáže načíst. A samozřejmě ten golman má asi v hokeji větší šanci to chytit než třeba ve fotbale, takže v tomhle je to asi výhoda, ale tím, jak se všechno zrychluje dneska, ta hra se posouvá, ti hráči jsou čím dál šikovnější, tak je to zase každý rok prostě vnímám, že je to tady nějaký posun jako dopředu a samozřejmě se s českou extraligou se to moc srovnávat nedá. Ty dovednosti těch hráčů jsou tady úplně zase na jiný úrovni, takže ale jak jsem řekl, je to pro mě zase další motivace pro to dokazovat, že tady nejsem jen náhodou, ale že tu výkonnost si dokážu udržet po delší dobu. No. Ty jsi vlastně do NHL přišel takovou neúplně standardní cestou, popisuješ to právě ve svém příběhu. Byl to trošku risk, když jsi tam šel, přestože se snažil ten risk kalkulovat. Nenapadlo tě někdy jako dřív jít takovou tu standardnější cestou, jít do zámoří jako golman, propracovat se tam a až potom. Vlastně ty jsi šel, když už jsi měl v Evropě jistý místo, možná, že jsi měl i nabídky jako z Evropy, přesto si to sadil na tu kartu i za cenu toho, že by to nemuselo dopadnout. Věřil jsi tomu takhle, až že to prostě dopadne dobře, ale teďko myslím dobře v tom smyslu, že do toho dáš všechno, ať to dopadne jakkoliv? Tak nějak jsem byl nastavený na to. No. Když ta nabídka přišla, tak já jsem věděl, že je to asi moje poslední šance, jak se o NHL porvat a byla to poslední možnost tu šanci využít, takže jsem za stolik neváhal, samozřejmě jsem zvažoval i různé varianty jiný v Evropě, ale pro mě vždycky byla priorita a ten sen prostě si v Americe zahrát a už jsem moc nepřemýšlel nad tím, jestli si zahraju AHL nebo se dokážu dopracovat až sem. Samozřejmě mě to přišlo nereálný se v nějaký dohledný době dostat do NHL. Věděl jsem, že ta cesta bude náročná a že ta farma mě určitě nemine, ale nakonec ty věci se tak poskládaly a dopadlo to všechno takovým happy endem, že ani já sám jsem si dřív nemyslel, že tady ta cesta je možná. Že vždycky jsem věděl, že ty cesty těch hráčů jdou minimálně přes tu farmu, ne-li přes East Coast nebo nějaký juniorský soutěže, takže já jsem samozřejmě nad tím dřív přemýšlel, že bych šel tady tou cestou, ale tehdy ty okolnosti nebyly až tak lákavý, že bych věděl, že bude nějaký tým, kde budu mít velký prostor na to se zlepšovat a kde budu hodně chytat. Věděl jsem, že tady je ta konkurence úplně zase jiná než u nás, takže jsem spíš zvolil tu variantu evropskou a pořád jsem cítil, že mě ta česká liga má co dát až do poslední chvíle, kdy jsem prostě dostal nabídku z Arizony a věděl jsem, že teď už tu situaci, tu možnost musím využít, protože potom bych to mohl litovat. Jsi důkazem toho, že každý má evidentně svoji cestu a když ten život tě vyzval, tak ty jsi tu hozenou rukavici zvednul a povedlo se to, protože stal jsi se jedničkou svého týmu, letos jsi desátý v zásazích, což jako si myslím, že určitě s tím musíš být spokojený, protože v
v tom týmu, v kterém hraješ, tak zrovna to nehýří úplně to hráčem a to se pak odráží samozřejmě ve střelách, které jdou na tebe, v inkasovaných golech a tak dále. Ale ty jsi v tom top ten, co se týká zásahů. Arizona jako organizace dlouhodobě je vlastně na hraně toho, jestli vůbec bude hrát NHL. Teďka na 3 roky jste se přestěhovali až do netradiční haly, kde hrajete vlastně pro 5 000 diváků v ASU Multipurpose Areny. Co na to říkáš vůbec na tohle? A tak já jsem věděl, že se to bude dít už před sezónou, že se budeme stěhovat a ten klub to avizoval dost dlouho dopředu, takže jsem měl i možnosti spoustu věcí zjistit, co a jak bude fungovat, vůbec jak ta nová hala vypadá. Věděl jsem, že ta kapacita neodpovídá NHL, ale věděli jsme, že ta hala bude úplně nová zase, takže nějakým způsobem se to zázemí pro nás mohlo upravit, když věděli, že vlastně tam bude NHL tým. Takže samozřejmě ty podmínky nejsou úplně standardní, ale musím říct, že mě to i překvapilo, jak to nakonec všechno vybudovali a že to dočasný zázemí tak nějak má nějaký parametry pořád NHL a samozřejmě ty prostory jsou stísněný, ale s tím prostě člověk nic neudělá, je to jak to je a když to pomůže tomu klubu, aby mohli vybudovat úplně novou halu, která teda má během 3-4 let se postavit, tak si myslím, že se to dá vydržet a je to zase nová zkušenost a řekl bych, že pro nás jako tým už je to i výhoda, že samozřejmě pro ty ostatní týmy je to úplně zase jiná atmosféra, když se hraje u nás, takže to beru i z téhle stránky, že to můžeme brát i jako výhodu a samozřejmě ta atmosféra celkově to dění na tom malým zimáku je trošku specifický. Zase má to prostě takový svoje kouzlo a ta arena je hodně hlasitá tím, jak je malá, takže ta atmosféra během zápasu je docela fajn. Ale vysvětli mi, jak v Arizoně za prvý je populární teda hokej, protože jim od toho roku 97, jestli se nepletu, kdy oni převzali tenkrát tu franchízu od Winnipegu, tak nikdy se evidentně neprosadili. Nejlepší sezonu měli 2011-2012, to určitě si dobře pamatuje Radim Vrbata, jeden ze spoluzakladatelů bez frází, protože v té době byl nejlepším střelcem Arizony s 35 góly. Tak žádný větší úspěch jako tam nebyl. I vy teďko, jaký hráče nakupujete, kupujete takzvaně mrtvý duše z jiných týmů, aby ty se vešly do platových stropů. Tak jaká je tam vize vůbec tohodle klubu, který ty máš možnost vidět každý den zevnitř? Tak dlouhodobě samozřejmě vím, že ten klub nemá nějaký velký úspěch za sebou, že se vždycky dostali nějakým způsobem třeba do playoff, ale nikam daleko se nedostali. Samozřejmě ty podmínky tady nejsou pro hokej úplně ideální. Už co se týče ty přírody, takže je tady poušť a přes léto jsou tady jako šílené teploty, takže je to specifický prostředí na to hrát hokej, ale samozřejmě ty lidi tady dávají přednost americkému fotbalu, baseballu, basketbalu a tyhle sporty jsou určitě před hokejem. Není to jak v Kanadě, někde v Montrealu nebo v Torontu, kde ten hokej daleko víc lidí hltají, ale na druhou stranu zase tady má člověk víc soukromí a není tolik na očích, že má prostě i ten prostor v tom soukromém životě a v tomhle je to rozhodně výhoda zase, že není úplně pod nějakým velkým tlakem fanoušků a nebo novinářů, tak jak to konec konců v NHL dost často bývá. Takže má to samozřejmě 2 stránky a je to rozhodně specifický prostředí pro hokej. S těmi tvými výkony, tak dostal už se nabídku Vojdy Náď?
Tak teďka se to dost řešilo během přestupového období, že by k nějaký nabídce nebo k nějaký výměně mohlo dojít, ale vyloženě nic, žádná konkrétní nabídka na stole nebyla. Vím, že bylo spoustu spekulací ohledně pár dalších týmů, ale já osobně ani můj agent mě neřekl, jo, teď se řeší tohle, vypadá to, že budeš vyměněný sem nebo sem, takže k tomu, až k tomu to nedospělo, ale v těch přestupových období se tohle děje běžně a nakonec v tom případě k ničemu a jsem rád, že můžu zůstat fajn, když je v porovnání s ostatníma slabší, nemá nějaký velký ambice teď v dohledné době, ale zase se mi líbí, že má tu vizi ten tým budovat do budoucna. Je tady spoustu mladých hráčů, kteří mají velký potenciál a myslím si, že ještě spoustu mladých kluků dobrých bude draftováno nejenom ten rok, ale i příští, takže do budoucna rozhodně ten tým má velký potenciál a myslím si, že je to samozřejmě zase běh na dlouhou trať, ale ten tým se musí nějakým způsobem vybudovat, bude to nějakou dobu trvat, ale myslím si, že během pár let tady bude rozhodně hodně, hodně silný tým. Když se zeptám, ty od malička jsi sledoval NHL, měl jsi vlepen, nebo máš pořád vlepen, jestli to platí, to, co je napsané v příběhu, plakáty ve svém pokoji z Prohaky se svýma vzorama. A teďko jsi z toho součástí. Když se na to podíváš, je tým, kde by si chtěl vyloženě hrát, kde jako je to tvůj snovej tým, nebo tým, který by ti vyhovoval? Samozřejmě jako malý kluk jsem to vnímal jinak. Měl jsem dva, tři oblíbený kluby, ale nebyla to nějaká velká vazba. Spíš se mě třeba líbily jejich loga. Nebo nějaký konkrétní hráči nebo brankáři, ale teď nemám vyloženě jednu destinaci, kam bych chtěl jít. Samozřejmě už to vnímám úplně jinak a dokážu to srovnávat tou realitou a tak, jak to kde vypadá a tak nějak člověk i zjišťuje, jak to kde funguje v těch jednotlivých týmech, takže samozřejmě ty velký týmy, jako je Rangers, Edmonton, Toronto, tak to je podle mě sen každýho a myslím si, že tyhle tradiční týmy jsou vždycky velkým lákadlem si tam jednou zahrát. Ale já jsem teď spokojený tam, kde jsem, chytám hodně, mám spoustu zápasů během sezóny možnost chytat, takže teď nemám moc důvodu to nějak měnit. Vy už jste věděli kolem Vánoc, že neuděláte playoff, teďko vám zbývají 4 zápasy do konce. Tak už jsi v kontaktu s Martinem Havlátem? Mluvili jsme spolu, ale zatím to bylo jenom na takový úrovni jenom toho zjišťování, jak jsem na tom zdravotně a jestli bych měl zájem reprezentovat, takže já samozřejmě jsem říkal, pokud budu mít šanci a dostanu pozvánku, tak pojedu samozřejmě rád reprezentovat. Je to pro mě vždycky čest a je super zase vidět kluky, se kterými jsme třeba hrávali dřív v nároďáku, takže Zatím není nic konkrétně dohodnutého, ale už jsme spolu mluvili. Jak z tvýho pohledu vůbec probíhalo po dlouhé době zase to úspěšný bronzový poslední mistrovství světa, protože z tvýho pohledu to nebylo úplně jednoduchý, ale celkově to bylo úspěšný. Jo, tak já jsem vůbec nečekal, že budu mít takovou sezónu ještě potom zakončenou vlastně tím, že můžu být na mistrovství světa, tak to bych si nepředstavoval ani v tom nejlepším snu. A bylo to pro mě krásné zakončení té sezóny, úspěšný.
už jenom to, že jsem mohl být součástí toho týmu a na mistrovství světa se podívat, tak tomu, to byl můj další splněný sen a věděl jsem samozřejmě, že to nebude nic jednoduchého, ale věděl jsem, že chceme udělat už nějaký úspěch, chceme si pro tu medaili dojít a je jedno jak, takže samozřejmě měli jsme tam nějaké zaváhání, ten turnaj neprobíhal určitě podle očekávání nebo podle toho, jak bychom sami chtěli, ale o to je to potom víc cennější k tomu, když se člověk ohlídne, jak jsme k tomu vůbec k tomu úspěchu došli, takže byla to prostě týmová práce a nakonec jsme tu medaili dovezli. Tak doufejme, že i v letošním roce se vám takhle bude dařit. Karle, já se ti musím zeptat na poslední otázku, a protože mý kolegové z Bezfrází hrajou hru Fantazie, jestli to znáš. Slyšel jsem o tom, ale já jsem o tom taky jenom slyšel, protože nehraju, nejsem gamer, takže, ale je to, nebo mělo by to být hra NHL, kde si skládáš týmy, něco asi zřejmě jako nějaký manažer, asi zřejmě. Ale já se ti musím zeptat, od nich mám přímo jako nakázáno, že oni, když budou skládat si ty týmy právě na příští sezónu, tak z těch hráčů, který vy tam máte, tak který prej jsou šikovnost těch mladých, tak máš říct nějaký jako tipy, aby oni si je mohli dát do té hry. Takže jak ty to vidíš, tak koho tam dát teda? Koho by si doporučila, ať oni si dají? Z mladých, jo, přesně. Z mladých hráčů, z šikovných hráčů, koho si mají dát do fantasy hry? Tak první, kdo mě napadne, tak je určitě Dylan Genter, který byl vlastně draftovaný loni a odehrál už tady pár zápasů i v NHL letos, takže toho jsem měl možnost dost dobře poznat a je to skvělý kluk a výborný hokejista, takže si myslím, že ten má velkou budoucnost a už teď předvádí to, že má velký talent a myslím si, že ten je asi teď momentálně nejtalentovanější. Samozřejmě s ním potom Logan Cooley, který byl taky draftovaný nedávno a toho jsem teda ještě osobně neviděl, ale co tady kluci říkali, takže že taky má velký potenciál. Takže to by byly dva a potom je tady spousta mladých kluků, jako je vlastně Matias Macelli, který už tady hraje druhou sezónu se mnou. Nebo i další kluci, máme šikovného obránce, Viktor Sederström ze Švédska, taky mladý kluk, má přehled. A tak bych zmínil asi tyhle, ty mě tak napadnou jako první, na kterých je na první pohled vidět, že ten talent mají a myslím si, že i velkou budoucnost před sebou. Tak to ti děkuji pěkně za doporučení, kolegové, určitě budu spokojený. Děkuji ti za dnešní rozhovor. Přeju, ať si žiješ dál svůj sen, ať už to bude v jakýkoliv organizaci NHL. Pokud pojedeš s reprezentací, tak vám všichni držíme palce, ať zase přivezete medaily. Díky za to, že jsi dneska udělal čas, hezký odpoledne v Seattlu, ať už budeš dělat cokoliv. Ať se ti dobře daří, ať se daří i posluchačům a u dalšího dílu Bez frází plus naviděnou. Jo, děkuju moc a zdravím všechny. Pátou knihu Bez frází s titulním příběhem Romana Červenky kupujte na obchod.bezfrází.cz.